Já dělám tam spoustu věcí. A nevím, jestli dělám dobře. Ale snažím se dělat co nejvíc. Začalo to tím, že jsem fotila a to mě nějak neopustilo, ale mám teďka jako docela dlouhou přestávku. Tím pádem jsem vlastně hledala furt nějaký nový věci a pomohla mi tomu škola, protože nějakým způsobem mě nepřinutili, ale spíš tak jako hezky posunuli k malbě a soše a tím, že to byla soukromá, tak jsme měli vlastně spoustu možností a přišlo mi fajn, že jsme vlastně, si utvářeli tu svoji cestu vlastně během toho studia. Potom jsem vyšla školu a zjistila jsem, že vlastně jsem se nedostala na jinou školu. A tak jsem tak nějak jako plánovala a přemýšlela, co budu dělat. Pak mě napadlo, že když už jsem teda potetovaná, že proč bych to nechtěla spát na další lidi. Takže je vlastně takový plátno. Měla jsem štěstí na lidi, protože mě ze začátku nechávali dělat, co jsem chtěla. Samozřejmě to vždycky je o kompromisu, celý tetování o kompromisu, protože to není úplně o tom, že ten umělec si řekne, hele, teďka tě tady udělám pár čár nebo něco. Někdy to vyjde, ale málo kdo je schopný se s tím zžít za takovou chvilku vlastně v rámci té konzultace nebo těsně před tím tetováním. Takže je to o kompromisu. S tím člověk si zvolí motiv a já ho vlastně akorát výtvarně vlastně pozměním, aby to vyhovovalo nám oběma. Hlavně je fajn, že ten člověk může vzít se do baťušku. Pro mě osobně je to daleko rituálnější záležitost. Rituál je asi jako dost špatný slovo k použití tady k tomuhle, ale je to hrozně osobní a intimní. A tím, že vlastně člověk cítí určitou bolest, tak mám vždycky po dokončení toho tetování a takový pocit, že se mi jako nějakým způsobem otevřou. Takže tak jako tater psycholog. A je to moc příjemný. Doufám teda, zatím bylo. Pro obě strany, že jsem se díky tomu našla spoustu nových přátel, protože by se mi asi v životě jakoby neotevřeli a nesvěřili s takovými věcmi, jak když právě při tom procesu. Právě ten kompromis mi chyběl v té volné tvorbě, třeba v té malbě, protože tam si člověk, že jo, nikomu tím neobližuje, prostě máš plátno, a děláš, co jde z tebe a nemáš tam žádný hranice a mě právě ty hranice baví. Že vlastně jako vytřískáš z obou pohledů to nejlepší. A nějaký to... Zároveň to jakoby posune oba ty lidi. A musím říct, že za poslední rok třeba na mojí tvorbě si myslím, že to jde docela vidět, ten posun. Snažím se ty lidi hrát od trendu. Trošku jakoby fakt, protože co je tetování, je to vlastně ozdoba kůže, to jo, ale nechci, aby to pro lidi byla jako prvotně jenom ta ozdoba. Takže se snažím, aby trošku jakoby dali krok zpátky a zamysleli se nad tím, co to pro ně jakoby má znamenat, jak, proč prostě se chcou fakt jakoby na sobě mít zaznamenaný kus minulosti nebo svý přátelé, svoji rodinu. Něco a snažím se vlastně nějakým způsobem přimět k tomu, aby nad tím zapřemýšleli daleko víc. V rámci tetování mě inspirují lidi, co v nich jako je ten jejich životní příběh a jaký mají názor. A hlavně je hezký právě jako znázorňovat vzpomínky a je to velká zodpovědnost to nějakým způsobem vyjádřit, tak jak by to mělo být správně. Mě právě baví ty vlny, že ta neustálá změna i v té tvorbě. Tak by tetování je pro mě
práci, která jakoby naplňuje, dělám, co mě baví, má to s uměním strašně moc společného, zároveň je to řemeslo. Přijde mi právě docela vtipný, že můj styl tvorby v malbě a v tetování je úplně jiný. Jakože fakt dělám reálně odlišně. Vlastně, jako v malbě dělám spíš realistické věci. Tetování. Pár linek a čus.